Krásný den vám přeje Petr Ulrich, investor a trader z investičního klubu na ulrichinvest.com, kde najdete prémiový obsah, instantní zprávy o všech mých obchodech, klubový chat a další benefity. Pohled do mého dividendového kalendáře mě dělá celkem radost, protože docela pilně nakupuju, i když popravdě nikam moc nespěchám a osobně očekávám ještě lepší ceny. My se dneska podíváme jenom na ty nejdůležitější změny, které se staly od posledního divu dividend, protože ten byl hodně obsáhlej, takže se do toho pustíme. Co se týče Far East Consortium, tam se vlastně nestalo nic zvláštního, kromě toho, že tady teda byla vyplacená dividenda, tady ji vidíme, a jinak cena vlastně této akcie docela dost klesá. Já osobně nakupovat nechci, ale velmi rád držím, protože tenhle developer není jenom o Hongkongu a Číně, ale je vlastně o celém světě. China Dongsang jako druhá čínská firma nám tady zase slibuje teoreticky nějakou dividendu v průběhu roku, ale to je spíš takový všimný, protože původní dividendový výnos na téhle dividendě byl zhruba 10% a my si budeme muset počkat, jak se to s Čínou bude vyvíjet. Zajímavější je to u Kalima Energy, která dokončila vlastně ten prodej, o kterém jsem mluvil minule. Tady vidíme nějaký ten souhrn. To znamená, že tam asi nejzajímavější pro investory je, že ve druhém a třetím kvartále bychom měli dostat velmi významnou dividendu, která aktuálně odpovídá ceně akcie. To znamená, že tam můžeme čekat nejrůznější scénáře, i když ta firma se tím nelikviduje, pořád si zachovává slušný kapitál a další jako pozemky pro těžbu, tak je možný, že po výplatě tahleté veletučné dividendy bude hodně vyprodaná. Budeme to pozorovat, v podstatě tam není za mě nic moc co ztratit, ale je to spíš končící investice z mýho úhlu pohledu. Co se týče Kanakolu, tak ten jde taky poměrně dolů cenově. Je to nejen vlastně po tom zaraženém plynovodu, ale je to i určitá reakce na politickou situaci v Kolumbii. Ovšem tenhle ten kanadský těžař zemního plynu je velmi zdravý, velmi silný. A mně se ty dividendy, který tady chodí, tak se mi prostě líbějí a velmi rád tu firmu budu držet dál. Já bych osobně za daných okolností nebo za daný vlastně i cenový nebo na daný cenový úrovni docela rád nakupoval, ale mám vlastně nakoupeno už dost, takže aktuálně to spíš pozoruju. Crown Craft prostě vystřelil cenově nahoru, dividenda byla vyplacená, cena, pozorujeme to. Zajímavý je Enagás, který snížil o 1/3 dividendu, to znamená, že tady ještě v létě by měla přijít dividenda zhruba ve výši 1 eura, a potom vlastně to 1 euro by mělo být vypláceno akcionářům každý rok, ale už ne tedy vlastně v té výši zhruba 1,5 eura. Takže tady jsme docela zaplakali. Na druhou stranu, mně se prostě tahle ta firma obrovsky líbí. Ten Enagás je tradiční dividendový hráč. Je tam silná státní regulace, která v tomto prostředí ekonomicko-politickém, ve kterém se aktuálně nacházíme, tak velmi pomáhá. A navíc v podstatě Enagás se rozhodl ty volné prostředky investovat do vodíkové infrastruktury, což mě osobně připadne inteligentní a líbí se mi to. Stejně tak se mi líbí vlastně i to, že se blížím jako zajímavým cenovým úrovním na grafu, takže tam vlastně dochází k tomu, co jsem očekával, a tou metodou scaling in si tam postupně nakupuju. Takže tohle to je změna na Enagásu. Tady to všechno je celkem nezajímavý. Heymans se hodně utrhl a frčí jak ďábel nahoru. Udělal si hodně silný
hodně silný maxima. Pro mě třeba tradersky by to byl teďka možná docela zajímavý i short, ale když se na to dívám z pohledu dividendového hráče, tak vlastně nemůžu než být spokojený. Ta dividenda nás tady zase v květnu očekává. Pozor na to, bude tady ta volba vlastně mezi vlastně cash dividendou a mezi akciema. Tady to všechno je zase relativně nezajímavý. Asi jenom krátce okomentuju Medical Properties Trust, protože se na to lidi hodně ptají. Tady vidíme nějaké jejich výsledky. Vidíme, že ta firma vlastní aktuálně majetek ve výši zhruba 18 miliard amerických dolarů a že se pokouší zhruba 2 miliardy alokovat, aby vyřešila své problémy. Mně pořád připadne tahle firma zajímavá, její graf mi připadne zajímavý. Dokupoval jsem na 3,1 amerického dolaru metodou scaling in, dál už do toho nejdu, ale v podstatě rozhodně jsem tenhle ten Titanic ještě nepotopil. Nemyslím si, že se chystá potápět, tak jak řada investorů o tom ráda mluví, ale uvidíme, počkáme si na realitu, jak se vyvine. Norsk Hydro nám taky snížilo dividendu zhruba na polovinu. Je to z důvodu toho, že kovy jdou prostě dolů. Stejně tak vlastně, když se podíváme na výsledky těžařů, na výsledky materiálů, kovů a komodit vůbec, tak jsou na poměrně dost nízkých úrovních. To znamená, Norsk Hydro, myslím, že velmi inteligentně reaguje na tuhletu situaci. Já už jsem si tady vlastně tu nižší dividendu započítal, takže osobně s tím problém nemám. Mně se líbí investice do toho daného sektoru. Tady vidíme, že nám vlastně vedení společnosti komentuje tu situaci a samozřejmě je to teda hlavně o tom, že vlastně aktuální ceny hliníku jsou nízko. Zajímavý je, jak se ten vlastně poptávka po hliníku bude propisovat do budoucna i v souvislosti s elektromobilitou, případně dalšíma technologiema. Petrobras jede jako pila směrem vzhůru. Teďka teda vystoupil CEO a udělal buď takový fopa, anebo to byl záměr, těžko říct. V každém případě trhy na to reagovaly docela výrazným poklesem, ale žádným velkým dramatem. Jde o to, že CEO se vyjádřil, že s ohledem na vlastně politiku udržitelných zdrojů by Petrobras do budoucna nemusel vyplácet takhle tučnou dividendu. Ale pojďme si připomenout, že Petrobras vlastně snížil ten výpočet pro výplatu dividendy. To znamená, že už tam vlastně došlo k nějaký takový rozumný korekci. To se stalo, myslím, že už tak asi před půl rokem, možná i díl. A řekl bych, že vlastně má tu svoji dividendovou politiku nastavenou rozumně. Takže je dost možný, že tohle byla prostě jenom taková kachna nebo jenom prostě takový prostě vyjádření, který fakticky s tou dividendou úplně hýbat nebude. Uvidíme, co se bude dít aktuálně. Vlastně tady mně byla vyplacena tato dividenda a tato dividenda je tady rozdělená do dvou měsíců, to se můžeme podívat zde, a vlastně její první polovina mě už byla vyplacena taky. Ale dobrá, počítám s tím, že tahle ta veletučná dividenda v budoucnu může být o trochu nižší a osobně s tím nemám problém. Pfizer, PFLT, Parex, Subfinance, o tom všem jsem minule dostatečně mluvil. Co se týče Sibany Stillwater, tak tam se nám vlastně tady na Digrinu propisuje poměrně malá dividenda. Když se vlastně podíváme na ostatní jako dividendové zdroje, nicméně je tam zřejmě dost reálný předpoklad toho, že ta dividenda bude nižší, než byla v minulých letech. Tady se na to můžeme docela dobře podívat. A samozřejmě ten důvod je jednoduchý, je to o tom, že ty kovy jdou dolů nebo minimálně nestoupají. Pro mě ale tenhle ten jihoafrický hráč a těžař drahých kovů zajímavý je i vlastně co se týče nějakého potenciálu kapitálového růstu, takže úplně v klidu držím. Somero docela vystřelilo, tady se budu těšit na
tyhle ty dvě dividendy v roce. Tady se vlastně nic zvláštního neděje. Unit Corporation pořád tam nenacházím důvod ke vstupu, i když technicky se mi to místo velice líbí. Zatím jsem se nerozhoupal, zatím hledám lepší místo pro alokaci kapitálu a popravdě lepší místo zatím vidím třeba i v keši v rámci portfolia. Ale může se to změnit a pokud se to změní, tak členové klubu o tom budou okamžitě vědět. Telefonika Brazil je zajímavá, protože jednak dokončila poměrně masivní program odkupu akcií a tyto akcie nezrušila, tak jak jsme o tom už mluvili, ale jejich hodnotu vrací akcionářům, takže to je jedno velký plus. Druhý velký plus je, že má velmi dobrý výsledky. Tady se na to můžete podívat, můžete si to zastavit a přečíst si to případně. Každopádně se ve všech důležitých účetních datech překonávají, takže podle mého názoru držet tuhletu brazilskou firmu je rozumný, alespoň z mýho pohledu. Vodafone teďka trošku stoupá, Verizon, tam já si osobně s tím hraju trochu i tradingově. No a co se týče australského Yancoalu, tak ten tradičně vyplácí polovinu svého free cash flow na dividendě a to nás tady čeká už v tomto měsíci.